Chci se osobně poděkovat Kristýně Kajzošové, která nás hrála na kytaře, a Vítě Lucí Hochmákové, která hrála na flétnu. Teď mám milou povinnost, abych vás tady v našem lapidáriu městského úřadu Dobrušce vášale srdečně se uvítal, ale že jste si vážili cestu, že jste přišli a tím pádem dali teda počtu naší umělkyně, která dneska vystavuje. Jsem rád, že jsme se domluvili na té krásné výstavě a že jsme to uskutečnili. Prosím, Jožka. Hezké odpoledne vám všem, kteří jste v tomhle tropické dni dali přednost vernisáži výstavy před pobytem na koupališti. Pobyt u bazénu by jistě osvěžil vaše tělo a smyl celodenní pot. Pobyt zde, v lapidáriu Dobrušského městského úřadu, a pohled na vystavená výtvarná díla doufám, že osvěží vaši duši a dobije akumulátory vaší mysli. Dnes se vám v těchto prostorách představuje sedlodonská malířka paní Helena Slavíková-Rušková. Označení sedlodonská malířka k ní patří zcela oprávněně, když bydlí v Praze. Je totiž součástí této horské obce, respektive její osady Polom, už téměř 70 let. Hned po skončení války přišla do krajiny na úbočí Orlických hor, kterou si zamilovala při svých válečných studiích, a tento kraj se jí stal osudem. V zadní části osady Polom, která se po roce 1945 stala součástí obce Sedloňov, si pořídila chalupu a tomuto koutu, kterému dnes místní přezdívají Slavičí údolí, zůstala věrná po celý svůj dosavadní život. Tento kraj se také stal její první a celoživotní výtvarnou inspirací. Sem přivedla i svého manžela, akademického sochaře Miloše Hrušku, jehož sochařská díla doplňují dnešní výstavu paní Heleny. Tam nacházeli své výtvarné cítění a inspiraci i její dcery. Hezké nálady lesů vystupujících ze zimních mlh, jarní tání na lukách rozmetlých miliony bledulí, letní západy slunce a podzimními barvami jiřící stráně vrchmezí a sedlodovského vrchu, to všechno citlivá duše malířky přetavila do výtvarných děl, které stvárnila nejednoduchou technikou tempery. Malbu do mokré plochy papíru, kdy barevná stopa se rozpíjí a vytváří nečekané obrazce na kompozice, nebo naopak je regulována suchým štětcem, dovedla Helena Slavíková-Hrušková téměř k absolutní dokonalosti. U příležitosti loňského významného životního jubilea ji obec Sedloňov udělila čestné občanství. A k ocenění, jako je medaile Franze Kafky nebo cena Evropské unie umění, tak přibylo i poděkování obce, kterou svým výtvarným dílem propagovala a výtvarně stvárnila. Sluší se zde také připomenout významnou aktivitu malířky, která pražským výtvarným spolku Hruška vychovala stovky zájemců o výtvarnou tvorbu a která se stále ve svém věku věnuje pedagogické činnosti. Její manžel Miloš Hruška, rodák z Bratislavy, svoji tvorbu zasvětil dvěma oblastem sochařského výtvarného projevu. Ta první jsou exteriérové plastiky, usilující o monumentální výraz, ovlivněné poválečnými znaky našeho sochařství v jeho pozitivnější formě. Bylo dříve dobrým zvykem v souvislosti s realizací nějakého většího stavebního díla realizovat i dílo výtvarné. Na to se dnes jaksi zapomíná a je to možná škoda. Druhou oblastí Hruškovy tvorby jsou pak drobné plastiky v kamení, zobrazující záchvěvy lásky muže k ženě, matky dítěti, evokující život v jeho rozmanitých podobách. Právě tato díla dnes můžeme na naší výstavě sledovat. Pan Miloš Hruška už bohužel své sochy netvoří, ale jeho umělecký odkaz nás stále oslovuje i přes propast času. Říkal jsem na začátku něco o osvěžení mysli a ducha. Pevně věřím, že až dnes budete z těchto prostor odcházet, dáte mi za pravdu. A já děkuji, že jste mě poslouchali.
dobrožky nemalý dárek. Tento dárek je tradiční v tom, že zobrazuje vlastně to dobrožko a to krásné, co vlastně tady všechno máme. Já ten dárek mám tady přichystaný a velice srdečně rád vzdávám. My to dáváme skutečně z toho titulu, lebo je taková hranice už mezi vystavovatelmi, že každý vystavovatel nechá to prostě jedno dílo jako takové dár a symboliku jako našemu městu. Takže za všechno děkuji. Na zdraví a na další slávu. Vaše lapidáry. Mám vše. Takže píšu pětet, jo? A pak...